Vítejte u záznamu z Alzheimer Café, pravidelného setkávání odborníků, pečujících a lidí se syndromem demence. Já vás vítám na listopadovém Alzheimer Café, jehož téma teda není úplně jednoduché a trošku souvisí i se zítřejším svátkem dušičkami. A téma je péče v závěru života. A chtěla bych právě přivítat našeho vzácného hosta, a to je paní doktorka Kateřina Vlčková z domácího hospice Cesta domů. Já děkuji za pozvání a doufám, že mě taky budete slyšet. Kdyby ne, tak určitě křičte a já budu se snažit víc nahlas mluvit. Chtěla jsem se úplně na úvod zeptat, co to vlastně je paliativní péče v širším kontextu. Ano, děkuji, že říkáte v širším kontextu, protože mnoho lidí si zaměňuje slovo paliativní péče se slovem hospicová péče, což není úplně to samé. Hospicová péče je péče v úplném závěru života, v posledních dnech nebo týdnech života, a paliativní péče je trošičku širší pojem, kdy je to vlastně přístup, který je zaměřený na pacienty s nevyléčitelným onemocněním, nějakou nemocí, u které víme, že ji nedokážeme vyléčit. A vlastně cílem té paliativní péče je zlepšit co nejvíc kvalitu života s tím onemocněním u pacienta. A to od začátku, od diagnostiky, od diagnózy, od určení diagnózy té nemoci až po závěr života, ale i potom pokračuje paliativní péče ve formě pozůstalostní péče o rodinu, protože vlastně paliativní péče necílí jenom na toho nemocného, ale i na celou rodinu, na blízké, na pečující. Protože pokud nám jde o kvalitu života, tak tam nepatří jenom to fyzické nějaké strádání nebo fyzické potíže, ale patří tam i celé sociální prostředí, emocionální potíže, nějaké psychologické, psychické aspekty, duchovní. Takže vlastně o pacienta v paliativní péči se většinou nestará jenom jeden člověk, lékař, ale většinou je to celý tým, kde vlastně jsou zastoupeni odborníci v těch jednotlivých specializacích, tak abychom vlastně tu kvalitu života vylepšili co nejlépe nebo udrželi co nejlépe. A to, co je takové jako důležité, je, proto se staráme nejenom o toho nemocného, ale o tu rodinu, důležité je, že v podstatě pokud my chceme zajistit co nejlepší kvalitu života, tak si nevystačíme s naším nějakým odborným vzděláním, ale potřebujeme zásadně toho pacienta, protože vlastně zásadní vlastně rolí nebo zásadním dějem v té paliativní péči je vlastně sdílené rozhodování takzvané. To znamená, nikdy tam není tak, že nikdy to není tak, že přijde ten odborník a řekne, tohle je pro vás to nejlepší a tohle vám všechno zařídíme, uděláme, ale je potřeba se ptát, co ten člověk sám potřebuje, co je pro něj ta kvalita života, co je pro něj to důležité. Takže takhle ze široka. Určitě, já jsem za to moc ráda, protože přesně je hrozně důležité to téma paliativní péče uvést v širším kontextu. Je to vlastně, mně se na tom hodně líbí, že je to hodně kreativní, je to vlastně hodně individuální péče. Každý člověk potřebuje něco jiného a vlastně tím, že pracujeme v týmu, tak je fajn, že se můžeme i my vzájemně podporovat a že někdy někoho potřebujeme víc, někoho méně z toho týmu, ale že se společně doplňujeme. Tak to je takové hezké na tom. Děkuju. A chci se zeptat, jsou nějaká specifika v rámci paliativní péče, která se týkají lidí s demencí? Rozhodně ano. Já sice pracuji v hospici, to znamená, že my opravdu se staráme o pacienty v tom závěru života, ale po celou dobu vlastně toho onemocnění je to tak, že u pacientů s demencí je velmi těžké prognózovat, je těžké odhadnout, co se s ním bude dít, je těžké odhadnout, jestli už je v úplném závěru života, anebo se mu děje jenom nějaká komplikace a ten jeho stav se zhorší přechodně, můžeme ho ještě vylepšit. Takže u pacientů s demencí nebo taky obecně u křehkých geriatrických pacientů, kteří nemají onkologické onemocnění, je vlastně ten průběh té jejich nemoci takový kolísavý a vlastně postupně se zhoršující. Nejsou tam nějaký hluboký výkyvy, ale jsou to maličké výkyvy, které
jeden z nich může znamenat, že už vlastně dojdou ty rezervy a že už se z toho, z té komplikace nějaké nedostaneme, že už nedokážeme úplně pomoct. A ono je velmi těžké odhadnout, kdy ta chvíle přišla. A myslím si, že to ani není tak, že by prostě přišel lékař a hned to viděl na první pohled, že často se stává, nebo jako i to, co je pro mě důležité, je vždycky spolupracovat s tou rodinou, protože my jenom na základě toho, že vidíme nějaké čísla, uděláme laboratoř a podíváme se na výsledky, tak rozhodně z toho nepoznáme, jestli je to člověk, který potřebuje teď nějakou intenzivní péči nebo méně intenzivní péči, ale potřebujeme do toho zahrnout i vlastně celou rodinu nebo ty nejbližší, kteří nám dají obrázek vlastně o tom kontextu toho, co se dělo, jak to všechno probíhalo, jak se ten stav postupně měnil. Takže u pacientů s demencí nebo obecně prostě u starších, starých lidí, geriatrických lidí, je to takové pro nás lékaři obtížnější a o to víc potřebujeme ty blízké. Tam vlastně i u lidí s demencí v pokročilejší fázi je i ten problém vlastně s dorozumíváním, s komunikací, že nejsou schopní na rozdíl asi od onkologických pacientů si říct, co je bolí, jaký mají potřeby, co by si vlastně přáli. Ano, přesně tak. Jo, už v těch pokročilejších stádiích je to tak, že už jsme úplně odkázaný na rodinu. A je moc fajn, když ta rodina už dobře ví nějaký jakoby názor nebo přání, preference, hodnoty toho nemocného. A je to vlastně velká úleva, velká pomoc i pro nás právě v tom rozhodování, protože nejenom, že nám ten nemocný nedokáže říct, co ho přesně bolí, co se mu děje, my to trošku poznáme podle mimiky, ale my můžeme odhadovat. Ten, kdo se o toho člověka stará každý den, 24 hodin denně, tak ten se podívá a vidí jemný rozdíl v tom, jak se dívá, nebo v úsměvu, nebo prostě v té mimice a dokáže říct, a teď jí bolí břicho. A vlastně tohle to je pro nás strašně cenné. A to je to, co my vlastně máme, ten benefit v cestě domů, že se staráme o pacienty doma, protože tam toho blízkého máme. A my, když vidíme toho nemocného, tak se ptáme, tak co se asi teď může dít. Takže tohle, s tímhletím nám taky pomůže ten blízký člověk. A pak je hodně důležité i to rozhodování v podstatě, protože bez toho, bez toho blízkého, který toho nemocného zná dobře, zná jeho nějaké hodnoty a hodnotový žebříček, tak bez toho se nám taky velmi těžko rozhoduje, co je teď v tuhle chvíli nejlepší udělat. Se vlastně tomu říká, že o zástupné rozhodování, ale on existuje ještě vlastně jeden institut, který se jmenuje Dříve vyslovené přání, který tady asi u nás ještě není tak úplně v praxi zaveden. Můžete jenom krátce. Jo, zkusím krátce. Ano, dříve vyslovené přání je vlastně oficiální dokument, kdy ten nemocný sám si definuje, jak by si přál, aby se s ním nakládalo, kdyby se zhoršil jeho zdravotní stav. Vlastně je to přání, kdy je to vlastně něco, co vyslovuje ten pacient dopředu, jak by si přál svoji péči, ale pro situaci, kdy se stane to, že on nám nemůže dát souhlas nebo nesouhlas s naším postupem. To znamená, dříve vyslovené přání přichází na řadu v situaci, kdy už se s tím pacientem nedomluvíme. U pacientů s demencí je to právě proto, že nedokáže s námi komunikovat, ale může se stát nějaká náhlá situace, kdy nemůže komunikovat i někdo, kdo nemá třeba demenci. Takže je to pro případ, kdy ten nemocný nemůže v tu chvíli nám dát souhlas s naším postupem a vlastně on dopředu nám říká, kdyby se můj stav zhoršil, kdybych měl srdeční zástavu, tak si nepřiju resuscitaci, nebo kdybych měl příště těžkou infekci, nepřiju si antibiotika do žíly, přiju si zůstat doma. Nebo kdyby se selhalo moje dýchání, tak si nepřeju být napojen na umělou plicní ventilaci. Takže vlastně ten pacient si sám dopředu říká, jaký typ péče pro něj není vhodný, s čím nesouhlasí. Zároveň si tam napíše, co by si pro sebe přál v takovou chvíli. Trošku pomůže s tou jako alternativou. A to, co je důležité, musí tam být vlastně k tomu i lékař s poučení lékařem. To je to důležité, bez toho to vlastně není platné, to dříve vyslovené přání.
Takže tam je ještě napsáno poučení lékařem, že lékař poučil, co plyne z toho, že on si tohle nebo tohle nepřeje. A pak velmi důležité je, že tam musí být úředně ověřený podpis, což stačí z checkpointu, nemusí to být přímo notář. Takže tohle jsou takové jako základní body dříve vysloveného přání. A ono se to jako často těžko sepisuje v situaci, kdy moc nevíme, co se s námi asi tak může dít. Většinou si to lidé píšou v situaci, když už mají nějakou zkušenost, že byli v nemocnici a například byli napojeni na umělou plicní ventilaci, mají tu zkušenost a říkají si, tohle už já bych nikdy nechtěl zažít. To radši prostě chci být doma a chci zemřít třeba dřív, ale nechci být na těch přístrojích několik měsíců. Takže většinou ta zkušenost je vede k tomu, že si pak to dříve vyslovené přání napíšou. A je to pak velká pomoc, protože my pak velmi rychle zjistíme, co si ten člověk přál, co si nepřál a jak tu péči zajistit podle těch jeho představ. Ale i tak, možná, že se to víc týká hospitalizace a ne tolik třeba domácího hospicu, protože tam máte k dispozici jakoby víc vstupů, víc informací. A co jsou třeba takové jako hodně velké komplikace v závěru života, třeba už i u geriatrických pacientů nebo u těch lidí s demencí, bývá tam neklid, jo, jakým způsobem třeba s tím pracovat, nebo jsou tam jako i takové rozhodování jako sondu nebo ne, nebo bývají tam polikací potíže, jak třeba s tímhle s tím. Já vím, že už jsou to jakoby konkrétní komplikace, ale myslím, že i tak je jako důležité o nich mluvit. Ano, je to tak. Ono je jako vždycky důležitý, prostě, aby ten stav nějak tu situaci zhodnotil lékař. Nikdy to nejde tak, že prostě my si řekneme, nebo jako blízký si řekneme, tak jako dáme sondu, nedáme sondu. Ti blízcí, určitě ta rodina je strašně důležitá v tom rozhodování pro toho lékaře. U pacientů s demencí bývá to velmi často tak, že vlastně v té závěrečné fázi to polikání se nedaří, vázne to, nějakou dobu ještě třeba jde polikat kaše, polikat tekutiny, pak většinou lékaři nabízejí zavedení sondy nebo většinou takový ty hadičky přímo do žaludku a tam je potřeba opravdu zvážit a vlastně ten souhlas musí dát rodina, ta nejbližší rodina, jestli souhlasí s tím, že se zavede tenhle ten způsob výživy. A pak je vlastně velmi dobré vědět, co si ten nemocný přál nebo nepřál, protože pro někoho vlastně to, že je uměle vyživovan v situaci, kdy není schopen už třeba polikat, není schopen ani komunikovat, v podstatě jenom leží, je imobilní, inkontinentní, leží, tak pro někoho zrovna to, že bude uměle vyživován několik měsíců a i několik let, tak pro něj to může být prodlužování spíš umírání než prodlužování života. Ale jsou zase samozřejmě situace, kdy to indikované je, když víme, že je to třeba nějaká přechodná porucha polikání, nebo prostě si to ten pacient může zase říct dopředu. Ale většinou, když už vlastně mluvíme o tom závěru života, tak víme, že i ta umělá výživa nevede k tomu, že by ten pacient nějak jako se zlepšil jeho fyzický stav. A když jsme mluvili o tom, že se snažíme zlepšit kvalitu života, tak jsou tam pak samozřejmě i všechno. Všechno má svoje pro a všechno má svoje proti, všechno má svoje negativa. A u té umělé výživy zrovna v tom úplném závěru života můžeme trošičku tomu nemocnému uškodit, je možná silný slovo, ale trošku mu to zkomplikovat tím, že může být víc zahleněný, může mít častější infekce a prostě ho i ta strava zatěžuje. Já to většinou tak jako zkouším připodobnit tomu, že když my jsme takhle zdraví a ještě jsme celkem fyzicky schopní, tak pro nás je velká námaha vylézt na nějakou vysokou horu. Třeba na Mont Blanc, tak se strašně zadejcháme. A u těch pacientů hodně křehkých, který už nemají moc rezervy, tak my to sice na nich vidíme takhle zvenku, ale nevidíme vůbec, co se v nich děje vevnitř. A vevnitř se s nimi děje úplně to samé, co zvenku. A to, co zvládli před 5 lety, tak už je pro ně námaha v tom závěru života. A vlastně pro někoho může být obrovská námaha jenom to, že musí vlastně jedno sousto dostat z pusy do žaludku, ze žaludku, že se to musí střebat a dostat přes játra všude tam, kde je to zapotřebí. Tak vlastně pro toho křehkého člověka a pro člověka, který je opravdu v závěru života a nemá žádné rezervy,
tak pro něj i tohle to je stejný výkon, jako když my musíme vylézt na tu vysokou horu. A vlastně to tělo se soustředí na to důležité, což bývá často dýchání, a taky je to někdy tak jako úplně vidět, jak ten pacient vlastně, nebo ten nemocný člověk před námi, jak pro něj vlastně už jenom to, že se nadechne a vydechne, je obrovská námaha. Tak v tu chvíli je opravdu to, že do něj začneme dávat něco jako uměle zvenku, to, co on sám už nedokáže přijmout, tak ho to může hodně vyčerpat a vlastně mu tím nějak neulevíme. A je to vlastně, se to týká asi i hydratace, to bývá velké téma, on nepije, musí pít, tak prostě pokud možno jako budeme hydratovat, budeme dávat. Ano, vy jste zmínila ten neklid a mnoho lidí to má spojeno, že vlastně, protože my jsme takhle zvykli, vždycky ještě u těch pacientů křehkých, když se jim něco děje, většinou přestanou pít nebo mají nějakou infekci, nemusí to i vypadat navenek, že mají infekci, nemusí kašlat, nemusí mít horečku, ale přestanou jíst a přestanou pít, to bývá takový první příznak. A začnou být apatický ráno, prostě nevstanou tak, jak stali dřív, spí celý dopoledne a už se nám zdá, že je maminka nějaká divná. Tak to bývá velmi často příznak nějaké infekce. Často to je tak, že se ještě maminka dostane do nemocnice, tam řeknou, a paní je dehydrovaná, protože 2 dny pořádně nepila, dostane infuze, dostane antibiotika, hezky se to všechno povede, zase se dostane do nějakého trošku lepšího stavu. A takhle to je, za rok se to stane znovu, pak se to stane za půl roku, pak se to stane za měsíc. A vlastně čím častější jsou takhle ty hospitalizace, tak tím víc je to vlastně signál pro nás, že už ty rezervy tam moc nejsou a že už při té další hospitalizaci se může velmi dobře stát, že už se to nepovede to vylepšit. A vlastně úplně stejně tak i vlastně, protože máme tu zkušenost, že maminka se zhoršila, šla do nemocnice, dostala infuze, tak nás úplně logicky vede k tomu, že když se maminka zhoršila po 10., že znovu dostane infuze a znovu se vylepší. Ale právě bývá jakoby ta křehká linie mezi tím, kdy ta infuze může pomoct a kdy už naopak nepomůže. A to, že je neklidná maminka, nebo se s ní něco děje, přestane nám jíst, přestane pít, jenom spí, tak není známka toho, že má málo těch tekutin, ale je to známka toho, že už fakt nemá sílu ani na to, aby ty tekutiny přijala. Takže vlastně často úplně logicky a úplně je to v pořádku, setkáváme se s tím v každé rodině, je ten dotaz, jestli to není znovu ta dehydratace, proč ta maminka je neklidná. Může to být podíl té dehydratace, ale většinou je to jeden z několika mnoha různých důvodů, proč maminka je neklidná v tom závěru života. Takže my někdy děláme i to, že dáme infuzi, takzvaně na zkoušku, říkáme tomu terapeutický pokus, ale většinou se stane, že ta infuze úplně tu situaci nezlepší. Pokud nezlepší, tak je to jasné, že to, že je maminka neklidná, že nejí a že spí většinu dne, tak není tím, že by měla málo tekutin, ale tím, že opravdu ty rezervy nějakým způsobem se vyčerpaly a že už prostě nemá sílu na to vlastně být s námi při vědomí, být s námi v kontaktu a přijímat stravu a přijímat tekutiny. On je to vlastně takový vlastně stav, když k tomuhle dojde, tak je to asi velké dilema pro tu rodinu, protože pořád je tam ta tendence jako asi toho svého blízkého udržet, že ho, nestratit ano. ho. A to je dobře, to je určitě dobře. A teď jde o to, jak vlastně pomoct, váš tým asi s tím pomůže, ale kdyby nebylo vašeho týmu, jakým způsobem se jakoby rozhodovat o tom, třeba o té hospitalizaci, anebo naopak si uvědomit, že ten můj blízký odchází a že vlastně i kvůli němu možná, že je dobře ho nechat. Ale tohle to je vlastně strašně těžký okamžik. Je to těžký pro vás a stejně tak je to těžký pro nás lékaře. Takže teď jako vy jste uvedla, že mám asi odpověď na všechny otázky. Otázky úplně odpověď nemám, ale vždycky je to o tom přemýšlení, hodně o tom přemýšlení a vlastně dáváme na váhy takový jako zrnka písku a nějak se nám to převáží na jednu stranu.
ale to je dobře, že se na to ptáte. Tak určitě je důležité, pokud je možnost, aby přišel lékař se podívat a nějak to zkusit zhodnotit tu situaci, aby přišel, protože opravdu to jako sami někdy fakt nemůžete úplně odhadnout. Teď je důležité, aby ten lékař byl někdo, kdo toho člověka nemocného zná, kdo zná právě ten průběh těch posledních týdnů, posledních měsíců nebo i posledních let. Protože to, co bývá zásadní, a vlastně to asi opravdu moje hodně jako zkušenost častá i v cestě domů, je, že ti blízcí říkají, a teď je to trošku jinak. Hmm. A vlastně, jak když slyším slovo jinak, tak už mě to tam začne blikat, protože samozřejmě první, co zvažujeme, je, maminka je najednou divná, přestala jíst, přestala pít, horečku nemá, ale nějak už s náma moc nemluví, tak první, co zvažuje rodina, samozřejmě, že jdeme znovu do té nemocnice, protože tam už nám 10krát pomohli. První, co zvažuje ten lékař, když přijde, je samozřejmě to, že ano, uděláme náběry, asi má infekci, pojedeme asi do nemocnice, tam všechno zjistí a všechno pořeší, když jako nezná ten kontext. Ale jakmile už ta rodina říká, ano, a vlastně už minule, když se maminka vrátila z té nemocnice, tak už nebyla o moc lepší. Skoro mě přišla, že byla horší, protože se nám vrátila s dekubitama a to už je taky taková ta známka, že ty rezervy se vyčerpávají, jakmile se začnou dělat otlaky. A už vlastně s námi tolik nekomunikuje jako předtím, než jela do té nemocnice. Takže to je několik takových těch signálů. Vrátila se a nebylo to tak dobrý jako po té předchozí hospitalizaci. Byla tam teď po kratším čase, že ten čas mezi tím, co se zhorší, se zkracuje, trvá delší dobu a to, co mě tam vždycky svítí, to a teď je to zas, ale teď je to trošku jinak. Prostě teď já vidím, že už se na mě dívá i jinak. Když jsme minule jeli do ty nemocnice, tak ten pohled byl takový živý a teď se najednou kouká tak jako skrz a mám pocit, že vůbec jako tady není. Jo, ale já to taky asi neumím popsat úplně podrobně, protože vlastně já hodně spoléhám na to, jak ten blízký hodně dobře má nakoukanýho toho svého nemocného nebo toho svého blízkého. A vlastně to ten doktor fakt nepozná z toho, že se podívá, ani z toho, že vidí ty výsledky laboratoře, protože ty výsledky laboratoře můžou být opravdu stejný jako před rokem. A to, co pomohlo před rokem, tak to prostě už teď nepomůže, ale právě tohleto, je to jinak, je pro nás takovým jako velkým signálem. Buď tohle, anebo pak, jako když já se rozhoduju, nebo se takhle, já si nedělám tak, že bych se já rozhodovala, ale když společně debatujeme o tom a snažíme se vymyslet to nejlepší řešení, tak vlastně, když se podívám na toho nemocného člověka a představím si, co v té nemocnici ho čeká. To znamená, že přijede záchranka, to je ještě dobrý, odveze ho nějakým způsobem do té nemocnice, to je docela rychlý většinou, ale tam čeká prostě 4, 6, někdy 8 hodin na ambulanci, na lehátku, možná s nějakou dekou, možná bez deky, pak teda než ho vůbec někdo vyšetří, co to všechno znamená a vlastně pak všechny ty vyšetření, než vůbec mu začnou dávat ty léky, že to trvá strašně dlouho. A je to zátěž. A já když vidím toho nemocného a vidím, že je rád, že se vůbec nadechne, tak prostě ta představa, že by tohle všechno zvládl a absolvoval a že ještě poté, co mu teda jako možná dají nějakou léčbu, že by se nějak jako dokázal zvednout a ještě vlastně mobilizovat ty své síly. Takže tam už ta pravděpodobnost, že se to zlepší, moc není. A pak je důležitá ta debata o tom, co vlastně si přejeme a co je pro nás nepřípustný. A vlastně mnohem líp nám pomáhá ta představa, co nechceme. Ta negativní pohled. Přesně. Já když se jako zeptám, co byste si přáli pro toho svého manžela třeba, tak paní mi řekne, no samozřejmě, aby se nějak jako zlepšil. Nebo mi řekne, já chci, aby zůstal tady doma. A teď si řekneme, a co to znamená, že zůstane doma? Když zůstane doma, tak víme, že ano, můžeme mu dát léky na to, aby se netrápil, ale nedokážeme vyřešit ten problém, který tady teď je. Co se stane, když jede do nemocnice? Možná, že se jim povede zjistit, co se děje, přijdou na to, můžou dát léčbu, ale je to velmi nejisté. Je to tak strašně nejisté, že je dost možné, že už se vám domů nevrátí.
A když ta paní mi řekne, no ale já jsem moc líbila, že prostě bude doma a jestli tam je 1% pravděpodobnost, že už se domů nevrátí, tak tohle já nechci, tak vlastně si říkáme dobře, takže jestliže opravdu je pro vás to zásadní a to nejdůležitější, aby zůstal váš manžel doma, abyste s ním mohla být a vlastně ten můj pohled už jako jsem vyhodnotila, že ano, vlastně to, co by ho čekalo v nemocnici, by bylo opravdu velké trápení a byl by to obrovský zázrak, kdyby se z toho nějak dostal. Zatímco tady, když bude doma a bude vedle něj ta jeho paní, která se o něj stará a bude v klidu a budou tam vnoučata kolem a on bude slyšet ty zvuky, na které je zvyklý celý život. Takže to je to, co pro něj můžeme maximálně udělat. Tak vlastně pak, když už se rozhodneme pro tuhletu variantu, tak vlastně se většinou všem lidem strašně uleví, všem zúčastněným a začneme si říkat, a co teda pro něj můžeme teď tady doma udělat. A pak už nám to jde mnohem líp, když si řekneme, když jako víme, ne, on nechce zůstat v té nemocnici, to víme, to je jeho jasný přání. My chceme, aby, kdyby měl zemřít, aby zemřel doma. A prostě my vidíme, že ta pravděpodobnost, že se to stane, nebo může stát, tam je nějaká, tak pak už se nám o tom rozhoduje opravdu lépe. No. Teď se chci ještě zeptat před přestávkou, kam se vlastně můžou pečující jako obrátit, aby se dostali vlastně k vám, nebo jestli ještě existuje nějaká jako předkrok, kdy třeba nevím, my si nejsme jistí, jestli můžeme někam zavolat. Jo, to je velmi důležitá otázka. Takže první asi, kdo je na ráně, je prakticky lékař, který zná toho nemocného nejlíp, zná vás nejlíp. Je fajn, když vlastně už, no, tak jako není to samozřejmě 100% pravidlo, jo, ale ideální je, když ten praktik vás zná a když už vlastně s ním komunikujete nějakou delší dobu. Takže to je to první, je ten praktik. Když praktik úplně si neví rady s tím rozhodováním, tak může on se obrátit buď na naši poradnu a na naši ambulanci. My máme vlastně v rámci cesty domů, domácího hospice, nemáme jenom vlastně tu hospicovou službu, ale máme i takzvanou ambulanci, kam může zavolat i ten praktik, ale může zavolat i kdokoliv z rodiny, poradit se a říct, jaký má problém a to, co mi většinou se doptá, nebo to, co je typický. Maminka přestala jíst, s náma nemluví, celý den spí a začíná nějak chrčivě dýchat a prostě nevíme, co dál. Takže je možný se obrátit na tu naši ambulanci. Pokud jste praští, tak můžeme za vámi i dojet, podívat se a vlastně to rozhodnutí, s tím rozhodnutím nějakým způsobem pomoct. Pak u nás funguje ještě poradna, což je vlastně může být telefonická nebo může někdo dojet a poradit se přímo v poradně, kde ta naše kolegyně, to je sociální pracovnice, dokáže vlastně dát kontakty a dát tipy, kde ještě jako konkrétně se můžete poradit, pokud ten problém není nějaký specifický. Takže u nás tady za cestu domů poradna, první ambulance, druhá, no a teda ten praktický lékař, to je ta první volba. Co je ještě dobrý vědět, že v pražských nemocnicích už ve většině z nich snad funguje paliativní tým, což někde automaticky nabízejí konzultaci s paliativním týmem. V některých nemocnicích to nenabídnou automaticky, ale je dobré o tom vědět a může si to rodina vyžádat konzilium paliativního týmu, kde vlastně zase se může ten lékař paliativní podívat trošku z jiného pohledu na toho blízkého a prostě pomoct tou rozvahou. Tam je to tak, že vlastně to finální rozhodnutí stejně dělá ten ošetřující lékař, ale vlastně to, že se pobaví i s tou rodinou o tom a s tím ošetřujícím lékařem společně, většinou to bývá tak, že vlastně společně mluví o tom, co je dobré, co není dobré, o těch hodnotách a preferencích, tak společně vytvoří ten plán i v té nemocnici. Jo, takže v nemocnicích ptát se po paliativním týmu, který může velmi v tomhletom pomoct. A ještě jsem si tak jako vzpomněla, co mně přišlo, jakože mě říkala jedna paní, když jsme pečovali o jejího tatínka, že strašně pomohlo uvědomit si, když jsme mluvili o tom, vlastně jestli teda nemocnice nebo ne, a hodně jsme to takhle probírali, jak jsem vám říkala, tak v podstatě, když ten lékař dospěje k tomu názoru, že v té nemocnici
nejspíš nedokážeme úplně prodloužit ten život, tak vlastně je dobrý se na to zase podívat, že se nerozhodujeme o tom, jak ten život prodloužit, ale rozhodujeme se o tom, jak ten závěr života ten nemocný stráví. Takže teď, jako jestliže se rozhodujeme za tatínka, jestli jede nebo nejede do nemocnice, tak v určitý chvíli se nerozhodujeme o tom, jestli mu prodlužujeme život o měsíc nebo o půl roku, protože je to velmi málo pravděpodobné, že by se to stalo, ale rozhodujeme se o tom, jak ten svůj závěr života stráví. A pak se nám s tím pracuje zase mnohem líp, protože už jako přemýšlíme nad tím, co pro něj teda můžeme udělat, jak by si to přál, co je pro něj důležité, co rád slyšel, koho měl rád a kdo by mohl přijít za ním. Děkuju. Je příležitost pro vás, pro vaše dotazy na paní doktorku. A je to o tom, že buď, pokud byste, aby to bylo v té nahrávce, tak buď můžete přijít sem, já vám půjčím mikrofon, anebo se pokusím váš dotaz na ten mikrofon říct, zopakovat a říct ho na ten mikrofon. Takže je to na vás. Já zkusím říct dotaz. Dotaz je na tom, že pokud už je jako blízký s demencí v zařízení, v domově se zvláštním režimem, jak vlastně vypadá ta péče v závěru života, jestli jsou v domovech paliativní týmy, nebo se to řeší hospitalizací, nebo jakým způsobem tahle ta situace je v domovech už řešena. Nebo... Tak já asi nemůžu úplně mluvit za ty jednotlivé domovy, ale to, co vím z vlastní zkušenosti, je, že nás některé domovy volají na takzvané konziliární prostě vyšetření. My tomu říkáme ambulantní návštěva, my všemu říkáme návštěva, protože jezdíme k lidem domů a ono to někdy zní tak jako divně, že jdeme, celý den chodíme po návštěvách, ale vlastně jezdíme za těma lidma tak nejenom domů, ale i právě do domovů pro seniory, v situaci, kdy buď nás kontaktuje ta rodina, že prostě vidí, že maminka už se horší a že si nepřeje ta rodina, aby byla odvezena, nebo ten blízký, aby byla odvezena do nemocnice. Protože v podstatě myslím si, že opravdu nikde nemají lékaře, že by měli lékaře 24 hodin denně. Většinou ty domovy mají nějakého svého nasmluvaného třeba praktického lékaře, který buď je hodně šikovný a už jich je čím dál tím víc a dokáže s tou rodinou udělat plán péče, takzvaný. Plán péče znamená, že si napíšeme nebo domluvíme se s rodinou, jaké jsou naše cíle, například přejeme si, aby maminka se netrápila a když by byla dušná, aby dostala léky na dušnost, aby nebyla hospitalizovaná a aby zůstala v tom domově, kde je, až do konce jejího života. A vlastně se tohleto se všechno do toho plánu péče zapíše, ta společná domluva. A taky tam ten lékař zapíše, co se tedy bude dít, když bude maminka dušná nebo když bude mít horečku, co budeme dělat, jakým způsobem ji ulevíme. Rozepíše i pro ty sestřičky medikaci, léky, které můžou podat v takové situaci. A vlastně mají vytvořený opravdu takový plán péče, kde je jasné, že když by se zhoršil ten stav, tak víme, že tahle paní do nemocnice nejede, zůstává tady a dostane ty a ty léky, aby prostě se netrápila, abychom ji ulevili. Tak to je takový ideál. Ale v situaci, kdy to takhle úplně nejde, tak je možné kontaktovat i nás, cestu domů, a to ambulanci konkrétně, a buď to může udělat ta rodina, anebo to může udělat třeba vrchní sestra toho domova, kdy přijede ten náš lékař a vlastně ideálně je, když se může potkat i s tou rodinou, protože když nám maminka nic neřekne a my o ní nic nevíme, tak se nám dělá velmi těžko ten plán. Ale dokážeme to dělat, i když tam ta rodina není a jsou tam jenom ty sestřičky, které vidí, že ta paní se zhoršuje a už vlastně byla před měsícem v nemocnici a vůbec to nebylo lepší, když se vrátila. Tak oslovují nás i sestřičky takhle a řeknou, my bychom potřebovali vědět, jestli ještě ji máme znovu vozit do nemocnice nebo ne. Takže ten plán péče můžeme udělat i my jako paliatři, který přijedeme do toho domova důchodců.
Ale jak to je tam, kde prostě nás nezavolají a kde nemají toho, takového praktika, tak většinou si myslím, že když se ten stav zhorší, když jsou horečky nebo se něco děje, chrčivé dýchání, něco prostě podezřelého, tak myslím si, že tu záchranku volat musí. A no, ale někdy se stane, že ten konec, závěr života, že může být úplně klidný a vlastně možná taky jako ne všichni tu záchranku volají, já doufám teda. Myslím si, že z toho že volají toho hodně dělají, no, zvlášť, když tam ten lékař není. No. No. V Praze ještě jako nevím, jak to funguje, teda to ještě je docela zajímavá otázka, mě teď napadla, protože v Praze za poslední rok, nebo myslím si, že od covidu to tak je, že i když se volá záchranka k pacientovi, u kterého ten lékař, musí tam přijet, ale lékař od záchranky, vyhodnotí, že je to stav, který v nemocnici nemá šanci na nějaké zlepšení, tak můžou toho nemocného nechat doma. A prostě podají léky proti dušnosti, když je pacient dušný, nebo dají i nějakou třeba infuzi s něčím proti horečce, takhle jako uleví a nechají toho pacienta doma, když si to ta rodina přeje. Tak si umím představit, že by to mohli udělat i v tom domově pro seniory, ale tam by musela být nějak jako zajištěna ta lékařská pak péče návazná. Protože ty sestřičky sami nemůžou rozhodovat, že když přestane fungovat ten lék za 6 hodin, takže můžou dát další dávku. Jestli je možnost v tom případě, když už ten stav je horší, převést vlastně toho našeho blízkého z domova domů. Nebo do hospice. A nebo do lůžkového hospice. Oboje je možný a vlastně nám se to i stává často, že nás rodina osloví, že je maminka někde v domově a už vlastně to vypadá, že je v závěru života, že mám před sebou poslední dny a vlastně nám volá, jestli bychom my se mohli pak starat doma s nimi společně a že si opravdu na ten závěr vezmou maminku domů a zvládneme to doma. Myslím si, že úplně stejně to jde i s tím lůžkovým hospicem. Dotaz je takový, jak to zařídit, když je člověk s demencí, který nekomunikuje, není schopný o sobě rozhodnout a přijede záchranka, odveze ho, ale doprovod tam nesmí být, té záchrance, tak jestli nějaký způsob, jak dát nějakou informaci tomu ošetřujícímu personálu v nemocnici, jak třeba se s ním domlouvat, s tím naším blízkým, nebo jo? No, to je taková jako otázka, na kterou bych strašně ráda odpověděla nějakým způsobem, ale asi nemůžu, protože realita je jiná. Tak když máme plán péče, což je ideální stav a je to asi 1 promile pacientů, který plán péče má sepsaný od svého praktika nebo od kohokoliv, od paliatra, který přijede, takže to asi tam je to celkem jasný, pak je otázka, co s tím plánem péče se v té nemocnici děje, jo? To už vlastně na to nedosáhneme. Ale to, co já třeba vím teďka docela čerstvě a docela mě to překvapilo, je, že u některých pacientů záchranka dokáže vzít příbuzného sebou. Taky jsem si myslela, že to nejde. Ale zrovna minulý týden jsme byli na kurzu záchranářským a tam nám záchranáři říkali, že když je to pacient, se kterým se nedokážou domluvit, že můžou vzít toho příbuzného sebou i do záchranky. Takže jenom abyste věděli, že na to prostě máte právo a můžete si o to říct. No a jinak teda asi úplně leda dojet za záchrankou do nemocnice a být tam. Ale jako ne, ten postup pak v té nemocnici nelze zaručit, že vás vezmou sebou do ambulance a tak. No, já jednak chci potvrdit to, co říkala paní doktorka o nějakých změnách v té záchranné službě. Já jsem to nevěděla, ale teď právě jsme se setkali, že záchranka skutečně neodvezla 99-letou paní s covidem teda do nemocnice a vyhodnotila to tak, že prostě už jí v nemocnici nepomůžou. Rodina si nakonec teda tu paní, tu maminku odvezla do nemocnice nějak sama, jako jo. Tak jenom, ale jakože vlastně teď jsem si to spojila, že ti záchranáři už takovýmhle způsobem vlastně jednají. Potom je skvělá zpráva teda, že může ten doprovod, ten příbuzný jet s tím člověkem, s tou záchrankou do nemocnice, to je teda novinka, jestli to je někde v zákoně, nevím, ale
asi... Myslím si, že to mají přímo jako v postupech ti... Nějakých metodikách, no, nově. Jo, na pražský, jako jestli je to nově, nevím, ale prostě jako zase, vždycky je to o lidech, jo? Takže ano. Je možný, že se to jenom jako my nedozvíme, když o tom nevíme, ale když o tom víme a začneme o tom mluvit, tak si myslím, takže že by to takže já to budu všude teď šířit. Jo, šiřte. A všichni to budeme šířit, že teda na to máme právo doprovázet svého blízkého. Pokud se nedokáže domluvit ano, s tou záchrankou. Pokud se nedokáže domluvit, ano. A já jsem jenom ještě mám teda otázku, protože já jezdím na audity s Českou alzheimerovskou společností do domovů se zvláštním režimem a viděla jsem tam na vlastní oči, teda jak vlastně člověka, neříkal, že je v terminálním stavu, prostě člověka s demencí v takovém jako skutečně bezvládném stavu ležícího v lůžku, který vlastně není schopen, nemá už tu schopnost přijímat potravu. Takže asi běžný postup byl, že by dostal teda tu sondu. Tak oni to tam teď už tak jako to není úplně, není to tak běžné. Taky se na to ptáme, kolik mají lidí se sondou a není jich moc. Mhm. Ale oni tohodle člověka vlastně sytí tím způsobem, že mu do úst pomocí injekční stříkačky dávají nějakou rozmixovanou stravu, snaží se mu dát nebo takový ty výživy v těch, mm-hmm. a nebo i tekutinu, ale dávají mu, fakt jako to dávají lidem takhle do koutka tou injekční stříkačkou, i když prostě oni jako nevím, jestli to spolknou nebo co s tím udělají, tak se chci zeptat, jestli to je dobrá praxe nebo jestli to máme kritizovat a jestli jo. Se ten člověk má, oni jako to zdůvodňují tím, že ho nechtějí nechat umřít hlady, že aspoň mm-hmm. trošičku, aspoň něco málo, ať jako dostane ano. do těla. Děkuji za otázku. Tohle je jako typický argument, nechceme někoho nechat umřít hlady. Tak a teď jako co si slibujeme od toho, že dáme takovýhle kousek tady někam do tváře a jako kdyby ten člověk měl hlad, tak vlastně ten sací reflex, ten funguje velmi dlouhou dobu. Vlastně ten je asi poslední, co vymizí. Takže my víme, že když má někdo hlad nebo žízeň, tak čímkoliv podráždíme takhle kolem té pusy, tak on si to tak jako se snaží přisát a je vidět, že se o něco snaží. Jo? Pokud je to tak, že vlastně není tam vůbec žádná reakce a my strkáme tady do tváře něco, co stejně jako nemá šanci se vstřebat a vlastně ten člověk z toho absolutně nic nemá, má z toho jenom velké riziko, že to vdechne místo toho, aby to spolkl. Takže já úplně nejsem zastánce těchto metod, protože prostě když si řekneme, čeho tím chceme dosáhnout, aby neumřel hlady, jako tímhle tím mu stejně ten hlad jednak jako nezasytíme tím, že mu dáme něco do tváře. Ale jako já jsem si naprost, nebo jako fakt naprostý většině případů ten hlad ty lidi nemají. Prostě k závěru života nepatří jídlo a nepatří pití. Prostě takhle to ta příroda zařídila, protože nás to strašně obtěžuje a vyčerpává. A vlastně jako nedává to úplně smysl. Když jako nemá ten polikací reflex, není vidět, že by nějak se snažil sát, je v klidu, není neklidný, opravdu prostě je to klidný výraz a nemáme pocit, že se něčím trápí, tak nemá ani ten hlad. Je to tak. Takže bych tohle to nedělala, jo, jenom jako proto, abychom si udělali alibi, že něco dáváme, jo. Prostě je to spíš nebezpečný, než že bychom tím toho člověka vyživili nebo uspokojili jeho hlad. Je no. otázkou, jaký by byl správný postup. Jaký by byl správný postup? Jako když ten člověk přestane polikat? No, tak je to tak, že dokud poliká, tak určitě se o to snažme. Jo? Stříkačka je fajn, je výborná, my ji taky velmi často používáme. Ale víme, že dokud ten člověk je schopen to, co mu dopravíme do ty tváře, opravdu spolknout, že to jako vidíme, že to poliká, tak to dělejme. Ale v situaci, kdy vidíme, že mu to vyteče, nebo že to nespolkne, tak prostě ho krmit nebudeme, protože opravdu je v závěru života a my tím nic jako nezlepšíme ten jeho závěr života tím, že mu budeme dávat něco, co on sám nespolkne. Jo, prostě ono je to těžký, ale prostě maminka neumře hlady. Maminka umírá, protože už nemá žádnou sílu žít. A když nemáš sílu žít, tak nemá sílu ani to jídlo nějakým způsobem přijmout pro sebe, využít ho sama pro sebe. Je to jako těžký pohled, a pak samozřejmě záleží na tom, to je potřeba zase rozlišit, jestli jsme v té fázi. Jo.
ale to prostě už takhle úplně nevymyslíme. To by musel zhodnotit lékař na základě toho průběhu těch předchozích týdnů, předchozích měsíců. No, určitě to není tak, že bychom si to my jen tak, jako, nebo laici, že by to měli úplně rozhodovat o tomhle, ale prostě s tím lékařem udělat to sdílené rozhodnutí, jestli ten pek nebo tu hadičku dát nebo nedat. No, ale když prostě člověk nepoliká, tak jsou dvě možnosti. Buď se rozhodneme, nebo buď dojdeme k tomu, že je v závěru života a nekrmíme ho, protože tam to nepatří, anebo dospějeme k názoru, že v úplném závěru života by nemusí, a dává nám to smysl, tak pak se zavádí ta hadička do toho žaludku a krmí se tímhle způsobem. A většinou spíš lékaři mají víc tendenci ty hadičky dávat, než nedávat. Že je tam vlastně ta tendence zachraňovat. No, zachraňovat nebo prostě něco prodlužovat, a pak je otázka, co zachraňujeme a co prodlužujeme. Hmm, jsme to tady vlastně... Za jakou cenu. Narazili, za jakou cenu prodlužovat životy. My jsme se ptáli, že ten člověk to skutečně spolkne. Poliká. Ano, měli byste se ptát, jestli to skutečně poliká, protože když to nepoliká, tak nemá smysl mu to dávat. Není jestli, to něco, jestli, tomu toho, jestli o tom rozhodl lékař, jestli to viděl lékař, ten stav? No, tak oni stejně, jako když tam oni sami tu hadičku nezavedou. Prostě když nepoliká, tak je potřeba zavolat lékaře a společně se rozhodnout, jestli se dává hadička, anebo jestli se hadička nedává. Ale pokud nepoliká, tak nemá opravdu pro něj, pro toho člověka význam, když dostává do... Je důležité se starat o tu pusu, o tu dutinu ústní, ale dávat jídlo, protože když nepoliká, opravdu pro něj to není něco, co by potřeboval. Čili ho nechat riziko. V klidu, ano. Nechat ho prostě ležet v lůžku. Ano, starat se o to, aby se nevytvořily proleženiny, zkoušet nabízet to pití tou stříkačkou, když nespolkne, tak nedávat dál. Jo? Ale můžete několikrát, protože ono to může se měnit během dne. Jo? To neznamená, že tam prostě jako už nebudeme chodit a prostě paní nepoliká, tak už za ní vůbec nepřijdeme. Je mnoho jiných věcí, které ona v tu chvíli potřebuje, ale to pití je asi to poslední. Jo? Takže prostě zkoušet to, zkoušíme ráno, zkusíme v poledne. Když to spolkne, dáme další, dokud poliká, když přestane polikat, vyndáme stříkačku, nedáváme a zase zkusíme za nějakou dobu. Jo? Ale pokud nepoliká, dávat ji tam jenom proto, abychom měli nějaký pocit, tak to je spíš riziko pro toho člověka. Dotaz, že maminka 93 let říká, že nemá hlad, že nemá chuť, nechce už moc jíst. A otázka je, jestli je dobré ji nutit do toho jídla, když nemá hlad. Ano, výborně. Ano, přesně tak. A my říkáme, nemá sílu, proto nechce jíst. Jo? Prostě často je to tak, že to otáčíme tu příčinu a ten důsledek, protože jestli maminka může polikat. No trošku těžko, ale polikat. Jestli spolkne, tak kdyby měla hlad, tak určitě to spolkne. Když vám říká, že nemá hlad, tak je to... Hlad je nějaký jako signál, který vznikne někde jako v mozku a je to proto, že to tělo potřebuje jíst. Tak říká, mám hlad. Máš hlad? Tak si řekni o jídlo. Ale když to tělo prostě snižuje i celý ten metabolismus, všechno se zpomaluje, všechno se jakoby utlumuje, tak prostě když nemá hlad, to znamená, že nemá signál a to tělo asi ví, jako proč říká, že nemá hlad. Takže já bych nabízela, jo? Je možný, že prostě něco ji třeba nechutná, že si je mění chutě. Jo? Je dobrý zkusit to, co nejvíc zatraktivnit, nabídnout jednou, ale vlastně vy, když to budete nabízet opakovaně a furt, tak možná v ní vyspěstujete nejenom, že nemá hlad, ale že má totální odpor. A to by zase taky byla škoda. Jo? Takže jako cesta, vždycky střední cesta je nejlepší, ale pro vás nejtěžší. Jo, my to vždycky říkáme, tohle je nejtěžší úkol pečujících. Jako vy, kdybyste mohli celý den prostě makat a starat se o tu svoji maminku a dělat první, poslední, tak to uděláte. A když vám někdo řekne, nedělejte nic, tak je to pro vás strašně těžký. Takže prostě to nucení je opravdu, pokud fakt nemá hlad, tak ji nenuťte, protože ji tím ještě víc otrávíte a vaše dny se vlastně smrsknou na to, že se hádáte o to, jestli si vezme ještě dvě lžičky nebo nevezme. A je to škoda, protože každý den je vzácný. A
prostě spolehnout se na to, že ona jako ví, co jí to její tělo říká. To dokáže říct jenom ona, nikdo jiný. Vlastně jenom ona je největší odborník na to, co teď v tuhle chvíli potřebuje. Tak vy jenom jako zkuste věřit, ale zkuste nabízet. Někdy jsou lepší chlazený, jo? Ono, každý to má jinak, ale ta zkušenost, že když není hlad, tak většinou se líp spolkne nebo sní chlazený jídlo nějaký. A co nejjednodušší. Ne maso, ne moc bílkovin, ale takový ty cukry, prostě to co jedno, je ta nejrychlejší zdroj energie. Jo, přesně tak. Zmrzlina a pivo. Já jsem právě chtěla říct, že mám i zkušenost vlastní, že tatínek nechtěl pít ani z brčka, ale pivo si dal. Pivo je výborný. Jo, i dobře, jako by mělo jinou vazkost nebo něco takového. A ta hořkost a to studený. Tak. A jsou lidé, kteří celý život nepili pivo a právě jako v tom závěru je to jediné, co jsou schopni spolknout a naopak ty, co milovali pivo, tak ho pak moc nechtějí. Takže to tak je. Ano, a to jsem chtěla taky. A klidně nezero. Prostě dejte cukry. I když je cukrovka, tak prostě když toho není moc, tak prostě kola je taky výborná. A taky většinou funguje u lidí, kteří celý život nesnášeli kolu. Jo, takže na to úplně nespoléhejte. Že? Tak jestli je něco, kromě piva a zmrzliny, čím bychom mohli závěr života svým blízkým zpříjemnit. Tak. Jo. Tak to zase je strašně individuální. Já možná ještě bych zmínila hygienu, protože hygiena bývá velmi často strašákem pacientů geriatrických nebo i právě pacientů s demencí, že jim to prostě fakt nějak jako není příjemný. Ale jak jsem říkala, nenutit do jídla, tak vlastně u té hygieny oni většinou se do toho moc jako nechtějí pouštět, ale vlastně pak jim to udělá nakonec dobře, jenom se jim do toho nechce. Takže s tou hygienou zase naopak zůstaňte tak jako vy trošku direktivní, protože ta hygiena je velmi důležitá i proto, aby nevznikaly dekubity. Takže vždycky jako to má cenu. A tak jak jako říkáme, nenuťte do jídla, maminka neumře hlady, tak říkáme, má smysl maminku umýt, i kdyby měla před sebou poslední hodiny života. Nespoléhejme na to, že už ten čas bude krátký, ale prostě umýme ji, protože a namažme ji a polohujme ji, i když jí to je chvilku nepříjemný, ona pak to zaspí a pak na to zapomene. Ale prostě tohle to bych určitě se postarala o to tělo. Pak bych se starala o tu pusu v situaci, kdy už vlastně nedokáže spolknout, tak je velmi důležité starat se, aby ta pusa nebyla suchá, protože většinou dýchají lidi s otevřenou pusou, je suchá. Mnoho lidí si myslí, že je to ta známka té dehydratace, že potřebují infuze, ale většinou infuze na ten pocit sucha vůbec nepomůže. Takže zvlhčovat pusu, tak to zase jsou takové jako rady, jako třeba trošku másla dát na jazyk nebo olivový olej, to tak jako hezky zvláčně a pak ta zmrzlina, utisne furt. No a pak to, co měl ten nemocný rád, no prostě ty ideální jsou ty zvuky toho domova, jo, že ani ne to ticho, jak si myslíme, že ten nemocný a starý člověk potřebuje ticho, tak naopak potřebuje, abychom tam chrastili, abychom myli nádobí a bouchali s talířema, protože to je přesně ten pocit bezpečí. Na to jsem se vlastně chtěla zeptat, to byl můj dotaz. Jaké smysly ještě fungují a ten sluch funguje? Ten sluch je, ano, ten sluch, jako my věříme tomu, že sluch funguje nejdýl. A že vlastně to, co je pro toho člověka, který ztrácí orientaci, což je pacient s demencí, ztrácí orientaci a vlastně pro něj jsou důležité ty záchytné body. To, co vlastně on velmi dobře zná a co je pro něj takový, jako, co ho může nějak jako ukotvit. A bývá to nejenom ten zvuk domova, bývají to i obrázky na stěně, protože i když vlastně většinu dne třeba spí a máme pocit, že už vlastně s námi moc nedokáže komunikovat, tak on vnímá ty záchytné body a to je pro něj to bezpečí. To je to, podle čeho pozná, že je doma. Ne to, že na něj budeme mluvit a budeme mu něco vyprávět, to může taky být fajn, ale to, že vlastně poznává ty jednotlivé body, obrázky, hodiny, že ho, my tomu říkáme, ukotujeme v tom prostoru,
aby neměl pocit, že je někde prostě v cizím. No ale pak i ten tón hlasu. Jo? Já si, jako my věříme opravdu a vnímáme to tak, že i ten tón hlasu, to, že někdo je jenom tam je, tak ten nemocný to vnímá. Já tomu říkám, že vlastně to, co potřebuje si vzít, tak si vezme. Tak jako je to s tím jídlem. Když něco potřebuje, tak to nějak spolkne. Když potřebuje něco slyšet, tak to v té změti zvuku slyší. Když potřebuje, že aby tam ten jeho blízký byl, tak ho bude vnímat, i když s námi nebude mluvit. I když s námi nebude mluvit a bude na něj mluvit ten jeho blízký, tak on si určitě z té přítomnosti to, co potřebuje, vezme. Takže my se snažíme opravdu povzbuzovat v tom, že to, že s námi ten nemocný nekomunikuje, nedokáže nám nic říct a vypadá tak, že jako nic nevnímá, tak vždycky něco vnímá. A nejvíc vnímá to, co je pro něj známé, to, co má rád. Takže má smysl opravdu mu to prostředí furt zachovávat, jaký měl a klidně na něj mluvit, chytnout ho za ruku. Tohle to vnímá určitě do ty poslední chvíle. A asi i o tom mu říct třeba, že ho máte rádi. Ano, no říct všechno, co potřebujete říct. A to, že člověk pláče. Ne, ale třeba i to, že člověk se rozpláče, že vlastně vnímá, že už vlastně tady dlouho nebude, tak vlastně pro toho nemocného to může být strašná úleva, protože on si může jako uvědomit tu chvíli, že ano, ta moje milovaná ví, že vlastně už toho času je málo. A on jí to nemůže říct, jo. Ale vlastně ten znak, že se tam rozpláče, že se rozloučí, že řekne mám tě ráda, tak vlastně to jsou pro něj taky, můžou být ty signály, že ano, ví, je připravená a i vlastně někdy pomáhá i to pouštění, což je asi to nejtěžší. Prostě říct, já vím, chtěla bych, abys tady byl, ale když už nemůžeš, tak jdi. Jo, to může někdy hodně ulevit. Ten dotaz směřuje nejen úplně u seniorů, ale může to být asi i po úrazu, nebo po nehodě, nebo mozková příhoda, kdy je ten člověk napojený na přístroje. A už tam může být asi i ta klinická mozková smrt. Jak se vlastně, kdo rozhoduje, jestli rodina nebo lékaři o tom, jak to bude dál, jestli odpojit nebo neodpojit? Jo? Děkuju za otázku. Když je to tak, že je tam vyloženě mozková smrt, což má svoje kritéria a specifika, tak tam je to tak, že v podstatě udržování toho stavu už je neetické. To znamená, že vždycky ten lékař, odehrává se to vždycky na áru, a ten anesteziolog prostě pokud dospěje k tomu na základě těch vyšetření specifických, že ten mozek opravdu nežije, nemá žádnou funkci, není zachycena žádná funkce, tak s tou rodinou mluví v tom smyslu, že se bude ten nemocný odpojovat od přístrojů a že prostě znamená to, že ten člověk zemřel. Jo? Takže tam to až tak jako to sdílené rozhodování není. Tam je potřeba opravdu šetrně prostě to s tou rodinou probrat, aby oni tomu rozuměli, proč se to teď děje. Že vlastně to, že ten nemocný je na těch, nebo ten vlastně už je tam zemřelý člověk na těch přístrojích. Takže to opravdu je neetické udržovat ho vlastně těmi přístroji dál, když nežije. To je taková jako ale docela jako jasná celkem věc. A pak jsou situace, kdy ta mozková smrt není ještě jako průkazná, ale ten lékař, zase je to anesteziolog, vlastně dojde k závěru, že udržování vlastně toho stavu, že nepovede k tomu, že se on někdy zlepší, že by se probudil z toho stavu nebo nějak, že by došlo ke zlepšení. Tam je to velmi složitá situace a je to vlastně poměrně rozsáhlý etický problém, o kterém bychom mohli mluvit velmi dlouhou dobu. Ale vlastně jsou kolegové, jsou i třeba členové paliativních týmů v nemocnicích, kteří vlastně už dokážou poměrně dobře s tou rodinou tu situaci probrat. A vlastně tady dochází k tomu, že je potřeba udělat takzvané sdílené rozhodnutí, kdy ten lékař vlastně nastíní ty rodině, co se pravděpodobně bude s tím nemocným dít, jaká je ta vyhlídka do budoucna,
co vlastně pro něj, pro toho nemocného má význam, jakoby ve smyslu kvality života, pokud už víme, že nemůžeme prodloužit. Takže ten lékař má tam tu roli, aby vlastně indikoval některé postupy, které by mohly tomu nemocnému pomoct. A teď je na té rodině, jestli je to, co jim dává smysl. Jestli vlastně toho cíle, kterého můžeme určitou intervenci dosáhnout, jestli je to, co my si pro toho nemocného přejeme. A vlastně rozhodnutí musí být společné. Nebo musí být. Mělo by být společné. Jo. Takže obzvlášť takhle jako závažných situací, kdy se rozhodujeme, jestli ukončujeme přístrojovou podporu nebo ne, tak by tam mělo být opravdu to sdílené rozhodnutí. Ale jak to jako reálně probíhá v těch nemocnicích, to vám úplně nedokážu říct. No, vím, že na Karláku, kde je prostě paliativní tým složený, nebo zakladatelé jsou anesteziologové, tak jako vím, že to tam probíhá takhle jako takhle dobře, ale jestli je to tak v jiných nemocnicích. Myslím, že i Vinohradská nemocnice, že má takový... Ano, tam mají taky paliativní tým. Sice oni, ano, a oni sice nemají anesteziologie, ale vím, že vždycky si anesteziologové ten paliativní tým v takové situaci zvou a s tou rodinou to takhle proberou. Děkuji. Já vás poprosím ještě o poslední otázku. Otázka je... jestli, když už se nemocný není schopen podepsat, jestli je ještě možné nějakým způsobem zajistit to dříve vyslovené přání. Tak já nejsem právnička, ale když si jako vzpomenu na kurz paní doktorkou právničkou, Steinlau, myslím si, že říkala, že když ten nemocný je schopen se rozhodovat, jenom nemůže se podepsat, tak je možný, aby udělil souhlas jiným způsobem, ale musí to tam být zapsáno, že je tam i svědek a je tam zapsáno, pacient není schopen fyzicky podpisu, ale je kompetentní, je schopen se rozhodovat a je schopen ten souhlas dát a dal ho tím, že přikývl, jo, nebo mrkl, protože to bývá třeba pacienti, kteří mají amyotrofickou laterální sklerózu, tak nejsou schopni se podepsat, takže ten souhlas je možný tímhle způsobem. Ale možná by bylo dobrý, nebo klidně se můžete obrátit i právě na tu naši internetovou, my máme i internetovou poradnu a tam paní doktorka Steinlauf taky odpovídá, protože možná, že to musí mít nějaký jako specifika. Jestli tam je svědek, nebo jestli ten notář, který ověřuje běžně podpis, nebo ten úředník to, musí být u toho to vlastně vykomunikování toho souhlasu. Tam je možná ještě otázka, když není ten člověk schopný úplně... Když nemá rozhodovací schopnost, tak tam to není možné sepsat dříve vyslovené přání. Děti do 18 let a člověk, který není schopen vlastně v tu chvíli se rozhodovat, a tak ten nemůže sepsat dříve vyslovené přání. Tam už je potřeba udělat takzvané zástupné rozhodování, kdy ta rodina jakoby rozhoduje za toho člověka, který není schopen vyslovit nebo nevyslovit souhlas. Tak ještě poprosím pána, to už je poslední dotaz. No. Jak řešit situaci, kdy se neshoduje v názoru, když se dostane do střetu názor rodiny, případně nemocného, v jeho dříve vyslovenému přání a lékaře. Když lékař chce něco jiného, než si přeje nemocný nebo jeho rodina. To existuje zase nástroj negativní reverse. Myslím, že tohle je to, co jako pokud se nepovede nějakou normální jako debatou s tím lékařem dospět k nějaké shodě, tak pak je možnost negativního reverzu, to znamená podepsat, že my si nepřejeme, aby prostě ten tatínek se tímhle způsobem léčil. Jo. Odmítáme tuhle tu navrhovanou léčbu. Ale vlastně v podstatě by k tomuhle dojít nemělo, protože v podstatě ze zákona plyne, že lékař má poskytovat péči, se kterou souhlasí ten nemocný. V podstatě negativní revers je trošku takový jako nesmysl, pokud vlastně postupujeme podle zákona a poskytujeme péči, se kterou ten nemocný nebo jeho zástupce souhlasí. Nemůžeme mu nabízet nebo poskytovat něco, s čím sám nesouhlasí. Jak komunikovat s pacientem, který má bludy a vlastně mluví takzvaně z cesty. Je to tak, že pokud je to něco, co v něm nevyvolává úzkost, strach a nějaký děs a je uklidnitelný, to znamená, vy mu řeknete, ano, ty lyže jsou tam a je to v pořádku, ano,
přivezeme lyže, ano, natankujeme plnou nádrž, protože si to tatínek přeje. Pokud se nechá tím uklidnit, tak je to v pořádku. Pokud ne a vyvolává to v něm nějaký úzkosti a pořád trvá na něčem a vy to uděláte a furt ho neuspokojíte, tak už je potřeba, aby to bylo zaléčeno. To už tomu říkáme delirium a je potřeba už, aby prostě lékař zaléčil. Jo, a hlavně, když to budete rozporovat a vlastně uvádět toho člověka do reality, vaší reality, tak spíš vzniká nějaké jakoby napětí a úzkost toho člověka, protože on, ten jeho svět je skutečně posunutý, úplně jako jinak vnímá tu realitu a pro vás je těžký, že vás nepoznává, ale jako zkoušíme se spíš naladit na ten jeho svět, než prostě ho uvádět do té reality. Právě. Uvidíte, jak říká paní doktorka, hodně zkoumat vlastně ty emoce, jo, a někdy i se doporučuje třeba oslovit tu emoci. Jo, když vidíte, že je rozčílený, tak vidím, že jsi smutný, že tě to rozčílilo, co tě na tom rozčílilo. Třeba se i o tom pobavit, než že byste jako třeba přijali tu jeho realitu pozměněnou. Jo. Já bych vám, paní doktorko, strašně chtěla poděkovat za to, za celou tu dobu. A ještě takovou jako i vlastně i při tomhletom těžkým tématu, že jste do toho dala takové jako to světlo, že i ten závěr života a to odcházení našich blízkých vlastně může být hezky. Že v tom může být, že můžeme vlastně díky vám i vaší pomoci nakonec jako získat i sami pokoj. Tak to jsem moc ráda, že to říkáte. A já bych jenom dodala, ono to může být hezký, ale neznamená to, že to nebude těžký a smutný. Jo? To no. Prostě to je, ono je tam všechno. Je tam všechno, no. Ale že to jde i. Tak jo, já moc děkuju za to, že jste přišli a za vaše dotazy. Alzheimer Café probíhá každé první úterý v měsíci jako osobní setkání. Přijďte, ať v tom nejste sami. Více o projektu, tématech a hostech najdete na webu alzheimercafe.cz. Organizátorem akce je nadační fond Seniorina a Alzheimer nadační fond.